Jo, už hrá. Kde to jsem sakra? Sakra, jsem to slyšel. Sakra, jsem to slyšel. To tam nikdo není. Stůj! Stůj! Kde seš? A proč máš na sebe sakra brnko? Vždyť to je úplně normální. Normální? Jo? Je rok 2016. Ne, 1981. Ne, rok 1600. Počkat, co? No je rok 1600. To... Já to nechápu, jak může být sakra rok 1600? Vždyť... Minulý týden přece byly Vánoce. Vánoce byly před půl rokem. Počkat, já to nechápu. Počkat. Co je? Teď je rok 1600. Jo, 1600. To už je ten kompas, který mi dali na trhu. Počkat, kde mám ten kompas? Hele, jestli víš něco o portovacím kompase, tak mi to prosím tě řekni. No vím to hodně, pojď do mé chatky, potom ti to můžu povykládat. Prostě cokoliv o portálu. OK, no. Tak vlastně ty portály se prostě objevují v normálním světě a tady, no v té budoucnosti, jednou za 1000 let. Wow. A prostě ti to portne někam prostě třeba několik tisíc let zpátky. Wow. Nebo klidně úplně do budoucnosti. Zajímavé. No a... Snad tu nejsou někde templáři. Četl jsem o roku 1600 plno, ale jako bylo to tam většinou o tom, že templáři se chtěli zmocnit všech. V podstatě prý nějaká samostatnost byla nějak na ní, prostě když byl někdo dost dlouhou dobu samostatně a nebyl ve městě, tak prý je na něho vydaný zatykač. Jo, ale tady o tom skoro nikdo neví. Jo, takže to je v podstatě takové náhradní sídlo. No, nějak tak. Můžu si dát do tvojí bedny nějaký věci? Jo, můžeš. Fuha, mám baťoch plný pírek, nevím vůbec proč. Vy tady těma pírkama píšete, že jo? No jo. Jo. Čím jiným bychom sakra měli psát? Hele, já sice nevím, co se děje, ale mám co máš za dřevěnou tyč, co to je? To je přece baseballka. Co to je baseballka? No, si se přece hraje, a jo, vy to vlastně nevíte. No, to je z roku 2016, že se prostě hrajou hry. OK. Abych to řekl takhle, no. Dost dobré hry. Hele, vy tu ještě jste to neměli. Prostě s tím se odpalujou míče. OK. Malé míčky, baseballové. A co to? No, to je jedno. Ne, neptej se, co to jsou baseballové míčky. Řeknu ti to možná jindy. Dobře. Hele, mám u sebe 26 korun. U vás to je trošku víc, no vlastně 26 eur. Ale koukni se na to, tu máš, tam tě, tady na postel. Sakra, oni spadli pod postel. Tak je podej. Ty jo, ale já je pak vytáhnu. A potom to je jedno. Ej, sakra, můj zbraní spolu zaber na zem. Dej mi to. Jo, sorry, tady máš. Ale radši budeme dávat věci do truhly, jelikož se to tu lehce ztratí. No, dostala jo. Ale už, počkej, zkusím ještě najít. Počkej, něco tam mám. Ne, počkej, zkus tam být velkou. Jo, tady jsou, beru. Tady, dáme tady. Aha, a je ti jasný, že se už domů asi nedostaneš. Jo, tam vůbec, že se asi domů nedostaneš. No, hele, a nevíš, jak se dá dostat domů? Je jenom jedna cesta.
A Ale jaká? je hodně nebezpečná. Musel bys vlastně... Ty vole, máme zbraň teď tak těžký, no to je jedno. Dej to do truhly. Víš, musel bys vlastně... No... Jakoby prostě až úplně někam do hlubin země. A není to tak jednoduchý, je to na nějakém místě, prostě tady na světě, na nějakém místě. A musíš tam vlízt. Hele, A tam je ten portál. aha. A otevře se jednou za 3 dny. Nemáš tu někde pec? Já bych si rád udělal jakože vajíčko. Nemám. Aha. Hele, mám tu ještě vlákno, kdybych na něco chtěl lézt. Hele, tak pojď, půjdeme se kouknout, jestli tady někde není nějaká... Nevíš, kde je někde město? Město je daleko. Aha. Hele, tak já se zkusím někde podívat. Ale Proč jsou tady kostry s lukama? to nic, to v pohodě, neboj. To je... Vypadá to hnusně. Ale bych musel zvyknout tady. Jo. Když tak můžeš si tady tyhle houby. Hele, prase. Jo. Já to jdu zabít, ale není to zase tolik nebezpečný. Tady tyhle monstra, nebo co to je. Sorry, prasátko. Zemři. Tak. Ale mám svou kostí. Není to nebezpečný, ale něco to umí. Nebyl to prasa. Hele, pojď, jdeme pro nějaký ty prasata. Sorry, prasa. Tak. Fuj. Ale horší bude to upít, když tady nemám nic. A má tady zapalovat, můžeme tady udělat oheň. To jo, no. Hele, já se když tak půjdu kouknout tam na tu horu, jo. Jestli tam něco není, jo. Já půjdu radši s tebou. No, jo. Hele, ještě si prohrabu nějak bagl, protože měl bych tam něco mít na označení. No, nemám tu skoro nic. Hele, co u vás znamená červená, prostě červená barva? Červená barva? Co? Ano, červená vlajka. No prostě normální vlajka. To je jedno, to je... Co to je, sakra? Nevím, něco asi spadlo. Asi jo. Ale nejspíš spadly balvany. Ty vole, to se tady moc nestává, tyjo. Tak to byla pěkná šupka. No. A jo, hej, ale tyjo, hnusná jeskyně. Hele, ovce, hele, tu necháme být. Jo. Uhni ovce. No. No jo, očividně se to svalilo balvany, nedivím se, když je tam taková díra. No, a jo. No už taky ne, ale... Respektně na té hoře, tak bacha. Tak to věřím. Hele, tak pojď. Jo. Celkem blbě se to zašla. S tím brní to není tak lehký. Jau. Sakra. Jau, ano. Kde seš? Tady dole. Jo. Sakra, kde? Tady. Koukni se, jak se lezl, tam se dole. Au. Aua. Jsi spadnul? V pohodě? Podjelo mi to. Au, asi mám zlomenou nohu. Au. Jsi v pohodě? Au. Dobrý, už by to mělo být lepší. Wow, měl si pravdu, to fakt nebezpečný. Hele, mám u sebe něco na označení. Au. Bolí. Ale jdu zabít to jdu zabít tu ovcu. Hele, ne. Pěkně, těžce Zavři. na tom balancuje. Sakra, nemůžu se trefit. Hele, dám to tam označení, jo. A pojď. Tak já trefím toho králíka. Super. Dobrý. Vado. Hele, snad to nebudou brát. Zavři králíku. Dobrý, mám nějakého králíka. Hele, už jdu pomalu dolů. Pomoc, zapadám! Co to pípá? Nevím, co to je, sakra. Balvany! Balvany. Hele, Co to dělá ta červená vlajka? tu jsem tam postavil já na označení. Já si mě srandu.
To u vás znamená válku? Jo. A další to rychle hodím. A bacha, ty bavlny dneska jak fakt padají. Ty Slyšel jsi to? Jo. Nevím, co to může Jak být. to, že tu je dělová koule? Oni od někud musí střílet. Asi viděli tu vlajku. Hele, Pane bože, ty jsi... Pryč, zase střílí. Ty blbečku, ty jsi to... Ty jsi to celý podělal. Rychle pryč. Ještě, že nepoužívají nějaký ohnivý koule. Ty tě zabiju. Co jsi to udělal? Teďka je po nás asi. No, co teda je? Rychle, dovnitř. A další dovnitř, rychle, pojď. Běžím. Ty vado. Bacha, znova. Spadlo to tady blízko u mě. Jsi v pohodě? Kde seš? Jo. Jsi pod skalou? No, já jsem v té propasti. Už zase střílí, pryč. Rychle. Ty vado. Spadlo to Zarik. Fuj. Jo, aha. Takhle je dobrý. Rychle pryč. Rychle. Dovnitř. Dobře. Klíče. Počkej, klíče. Klíče. Zamčít. Hele, jdu se kouknout ven ještě, jo? Jo. Sakra, si zase. Zůstaň nám tady, radši. Ty hogo, dobrý? Už Jo. se to pomalu propadá. Počkej tady, jdu se kouknout na tu skalu ještě. Je to nebezpečný. No, sakra. Rychle dovnitř. Už zase střílí. Rychle dovnitř. Je to jeskyně. Sakra. Sakra. Musí jít za ní rychle. Sakra, ty vole. Rychle. Tak. Ty vole. Kde seš? Rychle. Dovnitř. Rychle. Co používají? No, granáty. A co to je? No, dobře. To je jedno. Jdeme rychle. Moje zbraň. Vezmu ji. Pryč. Rychle. Jdem.